Tak zrovna se nacházíme tady v Praze, Čakovicích. Jsou tu slavnosti, pojďme se teda spolu podívat na pře atrakcí. Jdeme teda na to. Tak pojďme se spolu podívat na třeba atrakci, tady může vidět ostro. Tady může vidět hlavici XXL. Mašina. Výherní stánky, výherní automaty. Tady jsou herní stánky, třadnice třeba, dětský koutek, koně, dětské atrakce tak za 50 korun se to tak pohybujou, ty větší tak v kontech 90-100 korun, tady může vidět novou dráhu Express. Dětský koutek už jsem asi zmiňoval. Tady můžu vidět dětko Maneš. Trampoliny jumpy. Dětský řidičkový kolotoč. Velký řidičkový kolotoč. Dětský vláček. Atrakce breakdance. To je asi odtud teda vše, jestli jsem nic nenašel, jelikož jsem tady poprvé, takže asi teda vše se to půjde. Jo, tam je ještě program. Tam je i program, takže máme tady s programem, takže super. A jinak plno lidí,